Teď si vím, že by se stala na tom spána.
to chtěl říct na vrchu, kdyby se ho pomalej. Viděl ten sníh? Ne. No já jsem neslyšel nic, ten třeba výsledek tady. Já jsem to viděl, já jsem to cítil, jak už to prostě nezatáčí, akorát jsem neviděl teďka ty vole, jestli do toho mám prostě vletět do toho sněhu. Ale já musím to otočit. Tam je to úplně distant. Pořádky taky.